Co se týče Ameriky, tak tam čekáme na Matyáše Svobodu a toho bychom do týmu zařadili okamžitě. Co se týče české extraligy, tak tam je ve hře Martin Nečas a je to, říkám, jeden z nejdůležitějších hráčů našeho ročníku 99 a chceme na mistrovství světa uspět a s Martinem ta naše šance je větší. V podstatě během té sezóny byli jenom tihle dva kapitáni, takže mezi nimi to zůstane určitě. Kuba Škarek dostane velkou porci utkání a nechci předjímat, uvidíme podle situace ve skupině, ale Kuba je ten, který se do té brány podívá jako první a myslím si, že tam přál bych si, aby tam zůstal až do konce turnaje.